Počkáme. Tak. Necháme se tam, uvidíme na Bartíka, jo? My si to postavíme. Máme ho tam? Jo, tady. Máme. Tak, prýma. Takhle, počkej. Tak, ty se tam nebudeš dívat a budeš hezky Emičce. Emička tě poslouchá. A budeš jí hezky vyprávět tu pohádku, jo? Jo. Teď poslouchej. Potom. Potom mi to řekneš o přestávce, ano? Tak, ale Ema tě vůbec neslyší, tam leží. Tak, řekni, budu ti vyprávět. Opravy hřibe o hřibe. Hřebě, tak. Děda. Co tam dělal děda? Vytáhli a táhli. Táhl řepu, táhl, ale Ale netáhli. řepu nevytáhl. Tomu přišel pomoct. Babička. A kdo tam byl teda na tom obrázku? Kdo to je? Babička. Děda. Děda. A co dělali? Nevytáhli a táhli. Co dělali? Táhli. Takhle nepřitáhli. Ale řepu nevytáhli. Děda je babička holka. To je vnučka, vy? Takže to je vnučka nebo holka. To je tohle. Babička. Děda. A co dělali? Táhli. Nevytáhli. Ale řepu nevytáhli. Co je tady? Pes. Pejsek. Holčička. Holčička. Babička děda. Vytáhli a táhli. Ne, nevytáhli. Táhli řepu, Netáhli. ale nevytáhli. Kdo jim přišel na pomoc? Kočka. Pes. Holka. Holka. Babička. Děda. Nevytáhli. Táhli, ale Netáhli. nevytáhli. A pozor. Myška. Vytáhli. Poslouchej. No. Myš. Kdo je tohle? Kočka. Pes. Holka. Babička. Děda. Táhli a Vytáhli. řepu vytáhli. Výborně. Tak, Káťo. pozor, Bartíku, ano. Kaďo, jako aplika. Ještě jednou. Ty se tam vůbec nekoukej a soustřed se na tohle. Ano. Všechno mi to povíš o přestávce, jo? Mama. Tak, žádnej banán. Hezky to řekni, co je to? Banán. Na jaký písmenko začíná? Na bo. Výborně. Vytleskej mi banán. Banán. Kolikrát si tlesknul? Třikrát. Tak kolikrát? Dvakrát. Tak kolikrát, já nevím. Počítej. Banán. Banán. Dvakrát. Výborně. B. Výborně. Který to bylo razítko? To B. Podívej se na pusu. B. Je otevřená nebo zavřená? B. Podívej se na mě. A jsou mě vidět zoubky? Podívej. B. Jsou mě vidět nebo nejsou? Nejsou. Takže tohle razítko to nemůže být, že jo? B. Jako bá. B jako Bart, výborně. Podívej na tu pusu. B. Které to bude razítko? B. Které jsme tam dávali? No, výborně, ano. Je to ano? Ano. B jako banán. Co bylo tohle za obrázek? Hrášek. Vytleskej hrášek. Na hlas, Emička tě, koukej, tam leží. Ema vůbec si neslyší. Hrášek. Ještě jednou. Tak já s tebou, jo? Pojď. Hrášek. Kolikrát? 3krát. Tak kolikrát? Tak počítáme. Hrášek. 2krát, výborně. První písmenko hrášek. Hezky ho řekni. Tady dneska koukej. Hezky si to tam podrž. Nech. Hrášek. Výborně. Podívej. Hrášek. Ano. Taky. A jaký jsme dávali razítko? Hrášek. Do vody. A který jsme dávali? Tak. Kaž mi to razítko, který jsme dávali. Které to razítko jsme dávali? Ano, to je ono, přesně tak. Tady je to. Co je tohle? Hruška. Vytleskej mi hruška.
Růžka. Pořádně, já tě vůbec neslyším. Růžka. Výborně, kolikrát si tlesknul? Cik. Proč pořád říkáš Dvakrát. 3krát? Tak kolikrát? 2krát nebo 3krát? Počítej. Hádáš. Ne, a teď Růž. poslouchej, já budu tleskat a ty budeš počítat, jo? Nulu. Růžka. Třikrát. Tak ještě jednou. Nulu. Musíš mít 0, ano, na ruce. Tak já tleskám, ty počítáš, ano. Růžka. Dvakrát. Přesně tak. Hruška. První písmenko. Jasně. Co už jsme tady měli jako H? Co začínalo na H? Co jsme říkali? Obrázek. Hrášek byl taky na H. H jako hruška, vej. Bezvadný. Jaký bylo to razítko? Přesně tak. První písmenko? Růž. H. Výborně, to je to razítko. Přesně tak. Co bylo tohle? Ananas. Ananas. Vytleskej mi ananas. Ananas. Ne, žádný. Ananas. Hezky. Ananas. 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 Výborně, kolikrát? Ananas. Cik. 3krát. Výborně. První písmenko ananas. Kaťo. První písmenko ananas. S. H. Ananas. A. A. Jak nám dělá ta poslední? A. Koukej. A. Které to bylo to razítko, pamatuješ si to? Taky Máme ho tady. Tak Jo, se na to tohle. podívej. Myslíš, že to je správně? Hele, To podívej. trošku jako to. No, podívej. Koukej. To není ono, že ne? Podívej se na tu pusu. A. To je tohle. Ano, koukej. Je to ono? Jasně. A. A. Ano. To stojí jako tohle. Tak. Ale to jsme jenom opakovali ze zítřka. Pozor. Ne, Si dáme počkej. úplně nový. Ne, To jsme ještě nedělali. dělej, tohle ukážku. No, potom. To ukážu tady, ztrácet. Jo, ty mi ukážeš, že jsi našel stejný. Ukaž. Hledej. Aha. To není ono. Tak pojďme na to. Stačí. Tak, co tady vidíš na obrázkách? Koukej, úplně nový papír. Myslím na tu. Tak povídej. Co pak tady je? Kdo to je? Ne. Medvěd. Pes. Pes. Co je tohle? Ne. Kdo? Má parohy, kdo to je? Lelu. Kdo? Hezky to Jelen. řekni. Jelen. Jeden. Jelen. Liška, babuše, Tak sám ukazuj. rož. Poslouchám tě. Roh. Roh, ano. To tam ještě vidíš na obrázku. Liška, líš. Syba, ježek, lev, zajíc. Výborně. Tak, začneme medvědem. Ne, dělej, pati začít to pes. Pes, dobře. Tak, vytleskej mi slovo pes. Pes. Krásně jsi to teď řekl. Kolikrát si tlesknul? Pes. Třikrát. Ještě jednou to zkus. Pes. Dvakrát. Ještě jednou to zkus. Pes. Jedno. Tak kolikrát? Počítej. No, Pes. jedno. No jasně. No tak. Tak udělej hezký oblouček a hezky mi to řekni. Pes. A ještě jednou ho obtáhni. Pes. Tak, první Ha. písmenko pes. P. Přesně tak. A teď se podívej na tu pusu, koukej. P. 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 Jsou mi vidět zoubky nebo nejsou? Žádnou. Žádný nejsou, tak které to bude razítko? Počkej, já ti je takhle otočím. Jo. Tak podívej na tu pusu. P. P. Jsou mi vidět zoubky? Nejsou. Tak hledej. P. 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 Jako Pepa. P. P jako Pepa. Tak které to? A tady jsou vidět zoubky, pozor. Nehádej. P. P. Co tohle? Podívej. Jsou tam vidět zoubky? Jsou tam vidět zoubky? Kde tam vidíš zoubky? Ukaž mi tam zoubky. Tam nejsou. Přesně takhle zavřená, jako to máš teď ty. P. Perfektní úplně. Podívej. A zkus to taky takhle. P. P.
P. Vidíš to?